Již několik let natáčí televize RTM Plus zábavná silvestrovská videa v různých městech Libereckého kraje. Chrastava nezůstává stranou a tak jsme měli možnost v minulých letech zhlédnout například Chrastavské království, metro v Chrastavě či řešení nedostatku zubařů. Na letošní natáčení jsme s kamerou vyrazili i my. Dobrý den, vítáme vás v Chrastavě. Co jste přijeli natáčet? Dobrý den, my jsme přijeli natočit silvestrovskou reportáž, kterou vymyslel pan starosta Canov ohledně kolové, která se má dostat údajně na olympiádu, takže uvidíme, co z toho vzejde. A scénář? Scénář vypracoval právě pan starosta, my jsme samozřejmě na tom s ním spolupracovali, ale může za to on, je to celý jeho výmysl. Vraci novou čáru. Tak pojďte na to. Tohle to jo? Vraci. Rozhodněte se a vás pánu. Ne. Jo, je to jak bylo. Ještě než začalo natáčení, bylo nutné udělat v hale Spartaku nezbytné přípravy. Bylo potřeba připravit vlajky, stupně vítězů a hráče převléknout do chrastavských triček, samozřejmě v barevné kombinaci trikolory. Připravené trička máme modré a červené. A co ta bílá barva do trikolory? To by měly být ponožky. Úkolem ředitele školy bylo přivést kompars a nacvičit s ním bojové pokřiky. Pane řediteli, ty žáci, co sem přijeli fandit, vy jste uvolnil z vyučování nebo šli ve svém volnu? Oni šli ve svém volnu, protože je tento sport velmi zaujal, velmi je chytil a oni jsou schopni kolové věnovat všechno. S hráči kolové bylo potřeba domluvit scénář a se všemi probrat další organizační záležitosti. Vše bylo v režii autora reportáže starosty Michaela Canova. Za chvilku to bude ve 2 hodiny, to mají být z televize RTM Plus a bude natáčet se prostě reportáž. Základem toho, co chci, abyste se všichni tvářili přirozeně. Sledující blbost to padne, tak abyste to prostě, abyste brali tak dál. Aby to prostě, já mám nejračekový ten humor, zvláštního tváří. Abychom neprozrazovali podrobnosti scénáře, podívejme se bez dalšího komentáře na pár záběrů z natáčení. Jo, tak nějak zase, že asi vidíte olympijská vlajka nebo ne. Dobře, tak zase. Olympiáda vám. Naučím mnoho. No ano. On vám kolega řekne, on vás vystartuje. Já bych to udělala, jako že to dělá za mnou. Přesně. No a mám jít nebo ne? No to vytíkáme, to pojedeme asi víckrát, to vymyslíme. Pojďte ještě blíž k sobě. No, a uděláme si zkoušku, jo? Zkoušku si uděláme. Na jakém místě ten stand-up by byl? Já právě nevím. Takže by byl na konci a že by to bylo s odláškou, že bych tě nechal jakoby odjet ze záběru a tam udělal ten zvuk toho crashe, nějaký crashky, jo? A ty mají se bojovat hlavně za ním, ne? Vzadu. Zaleď, aby se bojovali. No, vypadá no. To takým dojmem plnosti. Musíme se posunout, ono se stývá a už se mi to tak jako to světlo. Tak. A na mě vlastně, myslím, jo? A ještě se jí nasazení. A ještě se jí nasazení. Ještě se jí nasazení. A tak já ti natáhnu jenom dopředu, prostě tak to nějak vypadá. Tak jenom. Jo, tak dobře, no. Tak pojď, připravte se, tak může. Raz, dva, tři. Do Paříže pojedem, všechno to tam vyhrajem. Kdy se reportáž bude vysílat? Reportáž se bude vysílat na naší stanici televize RTM+, přesně na Silvestra od 5 hodin večer.